Trůn, smrt, úspěch, štěstí. A debilně dloď loadingy. Tak tohle všechno vás čekám ve hře Hyperscape. Nejdřív, abych vám Hyperscape představil, tak je to další Battle Royale hra od Ubisoftu. A ano, vím, co si říkáte pravděpodobně, ježiš, zase další Battle Royale. Jenže tam jde o to, že Hyperscape tomu zase přistupuje trošku jinak. Máme tu krále Battle Royale žánru, což je Fortnite. Je Hyperscape lepší než Fortnite? No, ne tak úplně, protože Fortnite a Hyperscape každý dělá trošku věci jinak. Pak tu máme druhý místo, což je Warzone. Je Hyperscape lepší než Warzone? No, taky úplně ne, protože z toho samého důvodu co Fortnite. Oba dva dělají trošku něco jiného. Nejbližší Battle Royale, který bych Hyperscape přirovnal, tak je Apex Legends. Je Hyperscape lepší než Apex Legends? Velice dobrá otázka, na kterou není zas tak teď tuto chvilku úplně možný odpovědět. Z toho důvodu, že Hyperscape ano, je lepší než Apex Legends, ale když Apex Legends vyšel, tak v tuto chvilku, když to srovnáme tyhle dvě Battle Royale hry, tak Hyperscape jasně vyhrává. Je lepší ve všech ohledech. Ovšem, Apex Legends za tu dobu celkem dost vylepšil, updateoval, sice dneska už je to ve stavu, kde já to naprosto nechci hrát, ale to je vedlejší. Dneska Apex Legends by se dal považovat za lepší než Hyperscape. Teď je ale velká otázka. Co vývojáři s Hyperscapem udělají dál? No a teď se právě povíme, co by Hyperscape udělal fakt hodně dobrou hrou. V první řadě přijat zbraně, protože teď tam máme vlastně dvě pistolky, dvě assaultky, v podstatě od každého trošku. Není to úplně nic extra. Chtělo by to přijat trošku víc zbraní, trošku víc variant těch zbraní, protože takhle tam těch zbraní celkem málo. Takže kdyby byly třeba 4 assaultky, 3 SMGčka, nějaký 2 sniperky, prostě to trošku obměnit ty zbraně, ať tam je toho trošku víc. Člověk by tím pádem mohl vytvářet různý setupy, různý loadouty a tak dále, takže jo, čím víc zbraní, tím víc možností, tím je to prostě lepší. Dále by mohli vylepšit hledání hry, protože ty loadingy, než to najde jednu a druhou hru, jsou fakt hodně dlouhý. Dejme tomu, že vy přistanete na mapu, je to Battle Royale, takže se občas stane, že prostě dopadnete a umřete, neuděláte nic. Jenže vy zase budete čekat další opravdu 4 minuty, než se dostanete znova do hry, což je strašně dlouho, takže tohle to 100% zkrátit, 100% prostě vynechat, protože ono kolikrát je tam 99 hráčů napojených a čeká to na toho posledního třeba 2 minuty. Takže třeba to spustit prostě s 98, 9 hráčem a ať je to prostě co nejrychlejší. To by té hře hrozně pomohlo. Další věc je zvuk. Zvukově na tom ta hra není úplně ideální, pokud máte dobrý sluchátka, fakt jako dobrý, tak je to v pohodě jakž takž, ale pro většinu ostatních hráčů, kteří nemají třeba sluchátka za 4500, tak ten zvuk je takový trošku zmatečný, protože vaše kroky jsou kolikrát slyšet ze všech stran, kroky ostatních nejsou kolikrát moc dobře slyšet z jaký strany jsou. Takže zvukový engine trošku vylepšit, zvukově to trošku doladit, protože to fakt teď není na moc dobrý úrovni. Jediný, co se tak zvukově dá jako slyšet z jaký strany, tak je maximálně střelba, kroky vůbec. No a jelikož je to Battle Royale hra, tak každá taková hra by měla mít častý updaty s contentem, tudíž se skinama, právě s těma zbraněma a tak dále, ale zároveň, aby se často měnila mapa. Fortnite je to naprosto boží, protože tam se mapa mění skoro furt a udržuje to tu hru stále při životě. Tohleto by u Hyperscape bylo celkem potřeba. Neříkám, že ta hra by měla být za chvilku mrtvá, ale kdyby se to často měnilo, tak si myslím, že ta životnost té hry bude daleko, daleko delší a počet hráčů bude neustále, neustále přibývat. Tím nechci říct, že Hyperscape je špatná hra, ba naopak. Hyperscape je dobrá hra, dobrý Battle Royale. Konečně Battle Royale, který mě opravdu baví, protože já poslední době nehraju vůbec žádný Battle Royale hry, protože mě prostě nebaví. Hyperscape mě opravdu nadchl, ať už tím kombatem, to jak se to ovládá, je to hodně podobný Titanfallu, Call of Duty, takže něco přesně pro mě. Takže jo, Hyperscape je fajn, ovládá se dobře, je to prostě dobrá hra, je zdarma, takže každý si ji může vyzkoušet. Určitě doporučuju. Ale k tomu, aby byla fakt hodně dobrá a jedna z nejlepších, tak právě chybí ty věci, které jsem před chvilkou vyjmenoval. Tudíž, Hyperscape 100% zkusit, 100% to budu hrát, 100% to budu streamovat, možná i točit. Streamy jsou když tak každý den na twitch.tv/hackerone2e na konci. Odkaz najdete v popisku videa, takže tam když tak můžete sledovat Hyperscape, různý play a tak dále, nějaký ty výhry. Však to sakra všichni znáte. No takže jo, takže tolik asi k Hyperscape. Hyperscape je dobrá hra, určitě doporučuji. A nějaký ještě obsah ohledně Hyperscape 100% nebude. Takže stay tuned, subscribe a tak dále. Však to sakra všichni znáte. Dobře, tak jo, tak zatím mějte hezky a já vám tam nechám puštěný ještě trošku gameplay. Ať si tu hru užijete bez mýho kysání. Takže zatím, čus.
Thank you.